Ahoj všichni, já jsem Bright a já vás vítám u dnešního videa a dneska jsem tady společně se Zovíčkem a Dotrem. Ahoj kluci. Ahoj, zdravím. Dotre. Ahoj, sisters. A společně si dneska zahrajeme nějaké ty uhácadany a zkusíme nějaké ty pastičky. Tak jo, jdeme na to. To za mnou enchant, no nevadí, to zvládnem. Aha. Nevadí, no. Jako si na zvyku, no. Nevadí, tak se enchantujeme třeba lopatku nebo něco. Určitě, a ty už to jako teďka natáčíš? Už to natáčíš? Jo, točím. Jo, OK. Tak to tím pádem zdravím všechny nadšené fanoušky Bright. Přesně to. Kudy tady do Betléma? Jo, kdybych zase, jaká, já jsem měl ten kit trapper. Tady by se dal osovat ty pisny, když jsem jich měl víc, než já jsem to... No, nevadí, tak počkej, a nemůže to ten do trhu robit? Podle mě ne. V tom kitu jsou 4, tak to bych na to rysky šlo, vejt. To vlastně nějak uděláme. Dobře. Tak jo. Tak počkat. Musím nějak jako chytře na to, jo? Nějak chytře, dobře. Já jsem si myslel, že jsou 2 totiž v tom kitu, ale nejsou, okej. Okay. Hele, uděláme mám to tak, že... Mám nějak, nebo ne? No, to ještě nějak potom vydá do... Vydesignujeme. Jo, to jsem chtěl říct. Okej, okay, tady to... Ano. ...se bude vysouvat. Tady budou takhle pistny. A tady bude prostě dírat do země. Dobře, a kolika blokovat? Nevím, zase tak nějak jako minule. A jakože takhle, nebo jen... Ne, jenom tady to. Uh-huh, okay. Koukej, tady vlastně bude hlína a tady to se bude osouvat, jo, jasně, že tady vlastně jasně, bude... Tady budou takhle ty bloky a to se vlastně odsune. Oh, dobře. Ještě? Ukáž, kde seš? To půjde už, tak to zase asi stačí. Dobře, tak a tady budu koupit nějakou místnost zase. Klasicky už, jo, zkušená. Jo, zkušená, pastičkářka. A co do toho, jak seš na to, máš nějaký věci? Jo, teď jsem v trhlině a těžím tady diamanty. Super. Takže tak. A to je znižám jako nahoře a pak se kouknu, jak to tam dělá. A počkej, jak jsi to dělá? Takže dáš dřevěný fence, potom kamenný a potom sleby, nebo? Čekat, ukáž, jak to tam máš. No dáš dřevěný, pak kamenný a pak dřevěný, aby se to střídalo. Jo, máš to dobře. Jo, dobře. Tak znižím nějakou cestu. Aby ještě teoreticky tady mohu udělat ještě jednu, protože... Když už máme ještě tolik času, tak... Dobře. Hele, když půjdeme tady dolů... Tady skočíme... Jo, už vím. Zatím udělej pec a do ní jde vypěkat nějaký kameny. Ok, a tady vlastně... Ano. ...se půjde dolů a on půjde zrovna, ty tady vlastně schodíš tam do té díry, která bude tady vykopaná. Jo, takhle. A počkej, a kudy se mi teda budeme dostávat? Tady bude prostě, tady bude žebřík. Ano. My půjdeme dolů a vlastně půjdeme tady tu takhle do toho. On půjde za náma. No tady schodíme. Dobře. Mám to už nějak jako vykopat tu díru víc? Jo, tam to mě taky vykopí úplně stejně, tam zase cedulky, jo. Dobře. Máte tam někoho u sebe na tom středu? O, nevidím ne, někoho. V pohodě. Vůbec. Jako docela se divím, víc, ale... To možná není trochu škoda. Čiže to musím poslat ještě o to. O jeden dolů. Ne, já jsem to měla dobře, boha, co dělám? Dřevo, kámen. Dřevo, ne, počkat, cože, to taky nevychází, počkej, ono to, Zove, máme tady problém. No ukáž, co jsem udělala. Já teda musím teda ještě poblok níž a to potom by ten slab nevychází, wait, co? Ne, počkej, já jsem zmatená. Pestracená, jo. Jakože jo, potřebuji si toho odborníka. No. Jo, ty to máš moc vysoko, počkej. Tady to mě dáš pryč a sem dáš slaby. No to. Dobře. Potřebuji jídlo, já mám 3 hungry. O, já mám jídlo, tady máš. Jo. Zdělám vykraší věci. O, jo, no, na tady ty kameny jsi tam měla. No, takhle to, takhle bylo dobře, takhle jsem byl tohleto. A to takhle to bylo, že jo, předtím? No však jo, akorát jsem tam... No mě takhle nech. No a na tady kámen. Ano. A teďko na to dáme tohle. A je to. Aha, jasně. Já tam dávala ještě ty fence, a což mě to nevychází. jo, já se jdu. No, můžete si jako vycraftit maximálně tak chestplate a meč ironový, jestli chcete. Já mám 7 ironů, ale jestli... Aha, dostane, ty jsi to jako pozahal. No, jako, a tady 20 ironů, kdyby někdo chtěl, já se pokusím jako někoho najít a zabít. Dobře, hele, já mám 7, takže já se vycraftím aspoň ironový meč. Ne, zabít doter, někoho nalákat musíš. Přesně tak? Počkej, jsem odsud leze. Bože příklad. To je profesionál, koukej do toho, tady půjdeš. Jo. Je ať to vysvětí dá? No to je pastička, kam tě schodím. To je až moc promyšlený na mě. To je, co děláš? Tady poběží.
jo, poběží, bude tě honit a ty uděláš. No a je tam. To je fakt jednoduchý, hele. Je to docela jednoduchý, no. Dostane, asi budeme přát jabka zlatý. Já se nepočítám, že tam spadne. Já běž, ty říkáš, že poběžíš tudy, tak jsem běžela za tebe. To dáme nějaké dřevo, dobrý. Co pak? Líbí se ti moje jablíčko? Líbí, abych ho chtěla, prosím. Jo, chtěla. Ano, prosím. Jenom za menší službičku. Jako, hele, jestli jsi čekal, ať ti tou lopotou po hlavě chodně můžu majit zlatý. No, dobrý. To ty prostě hrajem. Děkuju. Ach jo, to je ach. Půjdeš tudy? Jo? Nechoď tam dotře. Já jsem to úplně věděl, jsem to chtěl zvášlo, jo? A uděláš tohle. A on spadne. A kdyby tam nespad, kdyby jsi byl kopito, tak půjdeš dolů. Jo. A tady projdeš. Jednoduchý. Dobrý, to už není důležitý. O, typek, prostě, typek, typek, modrý typek, typek. Kde? Tady, tamhle. Ale jako úplně jsem, a nevím, jestli byl jako chytrý nápad je takhle Zově, na zlobit. Je tady problém. Ty jsi tam spadla? No, možná. Decentně. Tak se nějak vykopej rychle. A, kopu. Už běžej. Jo, je tam. Spadli tam. Všichni. Dobré. My nemáme stretchy, máme Houston. Ale už tam běžím. Dotré. My nemáme stretchy. Dotré. Počkej, už tam běžím. Už tady skoro jsem. To všichni? Já jsem druhý pasti. Ne! Já jsem ti druhý pasti zavol, já jsem postavil, já jsem to no. Mě zavol taky. Mě zavol dvě hápka. Dotrej. Ej, dotrej, dobře ty, hele, potáhl. Ach jo, dobře, ještě jsem ti to, ještě jsem si říkal, že já ti vyzvěřu druhou pas. A ty pej, to není podstatný, to není podstatný. A spadneš to. Takhle jsem šel. Co jsem tam spadl, no stává se. Klíde, tyhle, klíde. Za tebou. Kus kámo. Pojď do tre, super. Máš tam potky. Strenčku, speedku i fejtku. Ty ká, ale si pojď úplně fakt zezor. No, jako, to je pravda, já mám jako dva nedopadky. Ukáž. No, máš tam, hustý. Máš tam ty potky. Dotře máš tam ty potky. Oh, jo, jako hele, to je dobrý, tolik. Nebylo to jako nenápadně, že tam jako bude další týpek a vidět tam ty mrtvole, si myslím, že jako, nenápadně. Já si myslím, jako, že ty nejlepší mrtvole tam je ten zovíček a nula i minula. To by se ještě mohl vyhrát, no. No, teď jsem s tím počítal, že jo, logicky, že to ještě vyhrát. Máš je na minus 50 a 200. Pojď, máš víc. Máš víc. Furt máš víc. Pojď. Yes, frajer. Dobrý, pohodička. Hele, ten Ali Grant nebude problém, ale ten český Ondra to už. To je, on je jako celkem dobrý, no Ondra. Čekat, s trochu vystavem, trochu se protáhám. Má luk. To má luk? Jaj, kusí. Co? Pěkný roadbook, tyjo. Klid jako zase. On má ten look, jo, pozor. Ten zelený už za bordem. Neee. Dotre, healuj. Ten zelený umře. Yes, i to je na věda. Takže dáme a pánové, máme zde zajímavý souboj. Pan Dotr versus český Ondra. Kdo vyhraje? To se dozvíme za 3 sekundy. Jo. Já jsem na Ondru. Klid, hele, to vyhraju, počkej. Pan Dotr útočí. Se tady postavím nějaký bloky. Tam nedávaj, proč má ten nobek, když běžel, tak aspoň tě odhodí pryč. No právě že proto, že jo. Takže právě proto jsi špatný, jak tě odhodí pryč a nebejš moc dohýlat, protože tam běž. Já se nemůžu ale moc jako healovat jako on, podle mě on má mnohem více blok, než mám já. A máme tady z toho build battle, je to tak. Jako do tady z ním předvádí nádherné stavby a už dostává. Tak a dostává na zadek. Tak klídek. Za klídek no, za paráda. No a teď mám po helmě, no. On tě nechal, on ti hodil iron. Jo, on mi dropu. Dobrý, ale jako ironová z protection nejedná, no. Lepší nemám. To je frajer. Jako, můžu být trochu svinucha a jako, on říkal, že mu dojdou potky, jako já mám potky, jo, aha, mě taky, dobrý, tak nic. Mám teď zabít? Tohle bylo trochu zlý ten hit. Jo, tak máš ironovou helmu, že jo. Protection jedna. Jemu taky praskla. Počkej. Chudák. To si dáš mega zlý. Ale.
sorry. Ale jako to bylo zlý, no. Já jsem říkal, že to vyhraju, jakože. Jako, dotr, co si bude, kdyby ti, dotr, kdyby ti narodil tu helmu, tak si asi jako necenně prohrál. Jako necenně, jo, no. Jsme 300 bloků od midu a doufám, že jako mid nebude ta poušť, protože tam se úplně dobře pasti nedělají. Kámo, dáme nějaký padací písek, to bude cool. Jako to je sice cool, no, ale vole, jako cool je to, když to potom musíš jako znovu opravovat, že vole, no to půjdeš jednou, no. A pak můžeš se 5 minut se to opravovat a myslím, že někdo zabije. Třeba chrám, tak v chrámu to by bylo dobrý. Jo, tak v chrámu. Vlastně nějaký 400 tisíc IQ pasti tady v chrámu. V chrámu jsem dělal pasti jednou, ve vesnici jsem to dělal tak pár, já jsem dělal spolu. To bylo cool. Ale jako si víte takový laky, že se ti zrovna spomene na midu chrám nebo vesnice, možná takového, tak... To jo, no, to jo. Jak tady je vesnice, hele. No, ne. Projde ale toho, to je... To, aby se ti spouhnul na medu vesnice, to musíš mít sakra. Ale tak to není na medu, že jo. 100 blok, no, i když jako 100 bloků není až to, to by to vždycky šlo, ale... Ten poslední barák. Počkej, není tady na tom kraji. No, to by šlo. To je přesně 100 bloků. Kolik je border na konci? 20 a 20. Takže, no, ale jako zase 100 bloků není až tolik, to jako... To tak, když 2 minuty před tím zastavením toho bordu vylezem, tak já to asi to zkusíme, okay, no. Okej, tak jo, jdeme na to. Musí zapojit všechny mozkový buňky, víš, totiž. Může se tak. Nádherně, tak počkej. Tady budou pisnice vnitř. Takhle tady. Počkat. To ten domeček by mohl být trošku posunutý o jeden blok, ty vole. A to by teoreticky asi nebyl takový problém, no to posun... No, nějak to uděláme. Počkat tady. Prostě tady to se bude odsouvat, jo. Tady prostě nějaká cesta, po který poběžíš. A to se bude odsouvat. Tady to takhle nechám. A ty koupej tady těma 4 blokama takhle dolů. A pokládej tam cedulky. Máš dřevo dostatek? No, jo, 49 a 64. Tak ani to. Tady tě jedin vás taky, to ti snad bude stačit. Děkuju za 4. On ne, kámo, nějaký týpek. Já vím. It's random, můžeš jít. Co se to... It's random a... Nula i smínu a vy si možná bude teda jako rozumět. Ha, vtipalek. Půjď si foto. Kámo, dobře, dej si foto a bude jít plus. Dobrý, už to vyfoť. Vyfoť to, pomazej. Vyfoť to, mačky dělej, mačky to. Chtěl bych to stihnout, ale. Ale co děláš, vyfoť to. No dobrý, tam koukej. Jakže nemáš, dělej už. Bright mou foto. Ne. Ne, kámo, to se nebudu dělat. Já. Jestli koukáš na to video, tak fotku se na lobíčku, jo ne, takže příště. Potom, fotku, to potřebujeme dodělat. Já to taky plus foto lidi. Z toho starý foto, on se koupil znamená mazat, zasypej ho, prosím tě, pískem. Kamilá, ty. Zasypej ho pískem. Ale on nám zničil past. To si... Ok, tak pojď na foto. Tak, rychle. Bože můj. Děláš srandu. Nemáš zač a teď kša. Jakoby hodně kša. On se tady kope v tý naši... Kámo, tak dělá si srandu. Pomůžu. Ne. Kámo, ne. Máme tady... Levná pracovní síla tady. Ach jo, ty. On mě podkop... A zašiftoval na mě. A napsal XD. Bože. Já tě zastavím takhle, jo, to je cool. On kope tu podlahu, ježiš, dělá si se... Dotre, prosím, pojď ho za... Dotre, jsi tady to. Když jako, ani PvPčka. Já tě zastavím. Plus nohu s váma. To je frajer. To je frajer. To je neskoušený. Nebo to je... To je frajer. To je frajer. Já píšu, že jste uměl rys, kámo, kdyby se ho mluvil, mě by zajímalo, co by říkal, že oh my god, to jste fakt vy. A natáčíte? A vy natáčíte? To bude na Mars. Na Jupiter. To fakt do toho. Ach jo, kámo, bože můj. Čekám. Tohle stojí. Mluvě to, až přijde, mluvě to. Tohle stojí, já mluvím. Já mluvím do lidí do videa. To je fake dotr, dementi. Jojo, je. To je fake dotr, a kdo, sakra, kdo je dotr? Ale nejspíš ne. To se povedlo. To se povedlo, dejte spíš trolíme zubíčkem Bright a dotr než děláme pasti. Máš ten server v popisku? Ano, v popisku videa. Ne, typku, co děláš?
prosím. Jdeš. Tak, dobrý, tak, dobrý, tak. A tak se na to dají slabě, týpku, jo? To koukej. Ale mě zničil ten kravťák. Ten to grifuje. On mě tady zastavu. Kolik mám času? Minutu, no tak nestíhne. On to ničí tu past, dělá si ze mě srandu? Se nám pomáhá, ale pojď ho dělej. Hele, diamanty. Počkejte, a on už je tady, na Discordu? Já nevím, ale... Mám diamanty, by the way. Kde to nejde? A on mě grifuje. Lidi, mám 8 dia, Jinak, hele, chytli jsme do pasti králíka. Jo, velká. O, on mě tady zastavuje, on tady zastavuje. No tak uvidíme, doufám, že přijde. Rar. No to prosím, pojď ho nějak zneškodit. Tady, ježišmar, pojď, tady je celý tým! Ne. No ty máš ještě to? Dotre? Ještě ne. On to odkopává, ne, to si... Doufám, že mi... Lidi, můj... prosím. Ne, dobrý. Dělaj ne, si. On to... Ježišmarja! Kašle na to. Kašle, já bych ho podkopala. Teda cože? To tady dělá nečátím si laskavě. Hodně rychle. Čekaj, je, okay, je to svátý. Počkej, já to schovám. Pláčku, já jsem ho viděl. Dobrý, dobrý, dobrý. Zničil mi sice enchanták, ale já už mám skoro full protection 4. Takže pohoda. Hej, počkej, schovej se někam, schovej se. A kdo já? Nebo? Jo. Prej, sry, dobrý, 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 dobrý. Počkej, pojď někam sem, tady. Nechám do enchanty. Počkej, tady na. A pojď, pojď, jsou enchanty. Počkej, vystav se nahoru, vystav se nahoru, vystav se nahoru. To se zabije. Okay. Má pohled, má pohled. Oni mají enchantnu to. Do tre? Oni si enchantujou. Počkej, počkej. Já taky enchantuju. Voláme na tebe, time. Dotre down. Ne, nejsem down, pohoda. To jsou mi, co to je za pasti tohleto? Ale to pas je reálně dobrá, ale... Jo, je! Hele, je, super! Dotre, pojď, dotre, pojď! Já nechám toho týpečka. Až... Já nechám... Ne, zabij ho taky. Nechám, toho... Ne, zabij ho taky. Ne, to je týpeč, ten se nám půjde na Discord. Ne? Jo, dobře. Pošli mu link. Počkej. Čekáme na tom... Pojď na věci. Discordu. Discordu na... tebe. On něco píše. Kde jste vy dva? My jsme vystavěný nahoře, já jsem nad ním. Děkuji, já jsme se to reálně vyslistili, protože... Na jaké? Ok, čekejte, už jde, už jde, už jde. Oh, kámo. Takže budeme týpat, kolik mu bude, jo? Holy moly. Typu 11-12. Počkej, tady máte nějaký věci, by the way. Já se furt nahoře, nemáte někdo vodu. Tam dolů. Ne, nezabij. On se zabil. Ne? Ale jako potenci... Ach jo. Ne. Hele, to je heal, ber ten heal. Zavřil nám kamarád, no nevadí. Nevadí, no. Hey, Bright, kopej se do moment. Počkej, on tady má potí? On tady má potí? Já si myslím, že nikdo netuší, že tady je zovíček. Nikdo nečeká žádnou past, jo. Ne. Podle mě jako ne. Vůbec ne, nevím, o čem mluvíš, ale... Okay, tady? Pobíš tady tou cestou úplně nenápadně, jo, počkej, takhle. Počkej, už se dívám, už se dívám. Jo, hele, tady odsaď, no. Takhle poběžíš nenápadně. A toho týpek zablokuješ a zmášneš. Vidíš? Za chytrý, okej. Tu půjde. Prizovíčku move, kamo. Jo, a dělej, move, kurima, kurima. Kde jsi zovej, kurima sem chodí? Tady, koukám. Jde byla pravě odběr. U toho baráčku tady. Kde? Tady, napravo, tady. Můžu to toho týpečka, já si chci pokecat. Počkej. Dobrý, a to nezabije, ty máš chytil ty pasty. Ale on byl úplně pryč a utíkal přede mnou, Jsem měl, bál asi. Tak to se neděje, víš? Ach jo. Kámo, reálně teď mi přibývají se 4 odběratele. Děkuji moc všem za odběr. Jo, on mě posílá party, Tak já líbnu tu. Ne, počkej, jdu ti posílat. Potom. Kámo, další odběr, to si děláš sranču. Věříme ti, už mazlí nežije jako. No, jako ne, moc ne, no. Kámo, to si děláš srandu. Máš nějaký heal? Oh, heal, tady máš. Tak co dotrakuješ, na co máš, nějaký týpek, ne, to seš ty asi. Pojď, jo, Zobo, chytneme ho. Tam je, pojď tam, zabij. Zobek, okej, hala. Tady je krev. Jo, kámo. To je, tady někdo umřel. Tady někdo umřel, ty jo. To není možný. A tady je... Víte, co mi napsal, prej, budu jako ty otrok. Ne. Omlouvě, tady jsou DIY slizy. Wow. Já bych se vyráběl ty jako. Si pěš, to jo.
Jotr dáme týpek. Jotr mi šala skvěl kouš chytit. Ne. Ježiši Kriste. Takový lacinej pedofil do pedofil. Jo, už jde tam. Už jde, okej. Hej, brej, kde seš? Já tady jsem tady fast, dobrý, voda. Já už jdou. No pojď. To chci vidět. To zvládneš. A to obíhá. Teda ten červený mi tady zabíjí kamarády, počkej kámo, to se mi nelíbí. A já mi to šel. Teď jde zad. Nejde, teď, to stane. Teď pojď to. Ty pak žalo. Počkej kámo, pojď za mnou. Border is near, ale ještě máš času do sdělej. Oni tady šipnou na tam. Můžeš mi říct, kde jsi? U tý pasy jsou asi 4 lidi jako. Náma. No když já vím. Border is near, zoby, oni nás zastaví, zoby. Nebry, tak se jdeme kopat no. Pedro tady je neschopný, takže nejsi spolehat na zda. Zdělej! Vylez ty reporter! Dělej! Dobře, tak nic, Zovo je neschopný, teda Zovo, dozor je neschopný. Ne, to je tam, to je kámoš. Aha, okej. Okay. Ne, to je kámoš. Já bych ho šikanoval. On má málo, ale já nemám věci. Dobře, pojď. Tak a teďka all ban. Tak ho jdeme zabít, pojďme ho zabít, pojď. A teď ho jdeme zabít. Jo. Dobrý. Dej mi věci. No co? Lásko. Ty krásu, dobrý věci. To je typek. Tady typek, pojď, úplně ho zbombí. Už mi napsal na Discord, to se nedělá. Tak za fotku se to dělá. Já mu napíšu, fotka je drahá. Fotka stojí život, no. Kámo, pomeli tady týpek. Zobo. Mi tady máme zabijen týpka bez tebe, jsi fakt neschopnej. Jo, easy. Super. Skvělý, zabij bacha. Super, no to není super, pomeli jde týpek. Dotre, jako, you are dead. Bere mi docela dost. No, to jsme si všimli. I think you are dead man and we don't... Ne, mě to se buglo v boldu, kámo. Broke ta svěčka. Až asi po třetí. Přesně po třetí. Počkej, to bylo, jsme byli jako... Ono je jako docela dobrý věc, ale ten týpek dělá. Kolik mi bere? Moje sharp trojka a věci bez enchantu moc tam jako nedávají. Zobej, pojď. Nechci se jako... nechat třeba zabít? Počkej. On malou. A malou, dobře. A já taky. To máte. Jo! Tak to ne! A teďka mluvněte toho týpečka. Tak to ne, čiči. Mluvněte ho. Počkej, hub. Mluvuju. Ahoj. Čau. On s náma nemluví. Cože? Haló? Ahoj. Nazdar. Čau. Nazdar. Mamangě. Jak se máš? Jak se máš, no ty zase chtěla zeptat. Takže mluvili jste mě, tak dobře, že? Tak to, tak to je dobře, ale my jsme máme taky dobře, ale vyhráli jsme, což je dobrý. I'm so happy. To je dobře. Tak jo, hele, tak my ještě jdeme něco. To je dobře. My se jdeme ještě něco natočit. Tak jo, tak se teda měj hezky. Tak ahoj. Čau. Když tak pojďte vedle mě, kucí. Zovíček má cool hlas. It's me nula cute a Dotr je L. Tak jo, tak to bude pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Myslím si, že se nám jako hry povedly, i když jsme jako nic moc nechytili, ale vyhráli jsme, což je jako hlavní. Budu moc ráda, pokud mi zanecháte odběr, dejte odběr Zovíčkovi. A do trvého nedávejte. No, jakože mám na kanále tak na 2 videa. Dobře, tak udejte ten odběr. Můžete nás sledovat na Instagramu a jo, uvidíme se zase příště a zatím ahoj! Čau. Pa.